Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Rekonstrukce státu pravidelně před volbami hodnotí, jak vážně to politici myslí s prosazováním protikorupčních zákonů, ke kterému se před volbami pravidelně hlásí, a hlavně, co proto skutečně dělají. Na základě kvantitativní analýzy stovek hlasování a aktivit ve Sněmovně i Senátu zveřejňuje pak hodnocení politiků za oblast transparentnosti a dobré zprávy. Výsledky i metodiku hodnocení nám dnes představí vedoucí lobista rekonstrukce státu, právník Frank Bolt, Lukáš Kraus. Lukáši, vítej v Dobré zprávě, dobré ráno. Dobré ráno, děkuji za pozvání. Kdo je tedy v hodnocení rekonstrukce státu, v hodnocení politiků, nejlepší? Chtěl bych na začátek upozornit, že ty, to hodnocení, které jsme zveřejnili minulý týden, tak je zatím průběžné a teprve ty konečné výsledky budeme finalizovat. Nicméně z, toho, z těch průběžných výsledků už nyní vyplývá, že vlastně zástupci opozičních stran jsou mnohem, mnohem aktivnější v prosazování a podpoře protikorupčních zákonů než vládní strany. Znamená to, že tedy ještě do voleb se něco stihne přes léto a v tom předvolebním září? Tak ještě máme dvě žlístka v ohni. 30. července má proběhnout mimořádná schůze, na které je zařazen i zákon o lobování. Stejně tak je dobré zmínit i to, že Senát se v srpnu bude zabývat rozšířením působnosti Nejvyššího kontrolního úřadu na státní firmy. Takže to jsou i ještě příležitosti, kdy poslanci i senátoři si mohou to hodnocení vylepšit. Lukáši, citovat budu teď premiéra. Je pochopitelné, že jako lobista musíš být slušnej, ale nemohl bys říct nějaká jména? E, myslíš tedy, kdo se umístil na těch vrcholných příčkách? Přesně tak. Tak v té první desítce na špici najdeme Jakuba Michálka z Pirátské strany, hned jako druhého Marka Výborného z KDU ČSL. Většinu těch prvních míst v té desítce tedy opadují dále poslanci Pirátské strany. Do té desítky se ještě dostal Jan Farský za starosty. Každopádně je dobré zmínit i, že na velice dobrém místě se pak umístila i třeba Markéta Pekarová-Adamová 10.9 nebo z ČSSD, která nemá celkově moc extra silné výsledky, tak výjimkou je Kateřina Valachová, která byla za ČSSD nejaktivnější. Tak se chytme tohoto, této výjimky, toho individualismu v hodnocení politiků. Jak to přijde, že může jeden z politiků dopadnout jinak než zbytek jeho stranických kolegů? Tak vlastně ten legislativní proces uh, skýtá mnoho příležitostí. To znamená, my hodnotíme totiž nejenom samotné hlasování, ale i aktivitu. To znamená, pokud poslanec, poslankyně, senátor, senátorka, Předkládají pozměňovací návrhy nebo snaží se na plénu plédovat za podporu nějakého opatření, tak to samozřejmě bereme v potaz a jde to pak k dobru v rámci toho hodnocení politika. A je to tedy běžné, že v tom výsledném žebříčku se strany nedrží pohromadě? Uh, Určitě to není nějaká jakoby výjimka. Často i vlastně v rámci té strany přirozeně jsou poslanci, kteří mají blíže k té úzké agendě, kterou my tady hodnotíme, to znamená opatření pro dobrou zprávu. Přirozeně poslanec, který se zabývá otázkami protikorupční legislativy a nezabývá se jako jiný poslanec, třeba jenom zdravotnictvím, tak bude mít lepší výsledky než ten spolustraník v klubu. Ta metodika, která je zveřejněna na webu Rekonstrukce státu, má několik stran, takže nemůžeme asi v podcastu prezentovat ji kompletně. Ale co tedy je zahrnuto v hodnocení Rekonstrukce státu, v hodnocení protikorupčních opatření? Tak vedle toho, že, jak jsem avizoval, my hodnotíme nejenom samotné hlasování, zvedání ruky, ale i aktivitu, to znamená, zahrujeme do toho předkládání pozměňovacích návrhů, podporu na plénu, nebo například samotné vůbec předložení návrhu zákona, také do toho vlastně zahrnujeme například pořádání kulatého stolu, na kterém může dojít vlastně k zase posílení nějakého, nějaké podpory pro to určité opatření. Takže do toho se snažíme zahrnout všechny aktivity, které směřují k prosazení toho, toho, opatření, které mají význam pro prosazení toho opatření. Ale samozřejmě je tady dobré i podotknout, že my si všímáme i těch té negativní aktivity, to znamená, když někdo navrhuje pozměňovací návrh nebo dokonce zákon, který zásadním způsobem oslabuje Sledované opatření, tak, tak to také samozřejmě bereme v potaz. A to je zajímavé téma. Kdo je na úplně posledním místě žebříčku? Kdo je dvoustý? E, takhle. Dvoustý to ti neřeknu, protože my tam máme i poslance, kteří jsou tam vlastně čerstvě a takže my úplně nehodnotíme ty poslance, kteří mají vlastně málo aktivity, málo dat, bylo by to úplně nefér vůči nim hodnotit je jenom na základě několika hlasování, ale dejme tomu, když nepočítám tyto poslance, tak, tak ke konci té pomyslné, na konci toho pomyslného žebříčku, jsou například paní poslankyně Hydová z SPD, pan poslanec Bojko za nezařazené nebo paní poslankyně Černochová z ODS. A to je proto, že předkládali nějaké protichudné pozměňovací návrhy, které prostě rekonstrukce státu nepovažuje za prospěšné? Tak to bychom se museli podívat na ty individuální případy, ale může se tam zbíhat jednak to, že spíše hlasovali tedy v rozporu s doporučením rekonstrukce státu, v rozporu s pohledem na to, jak my, si, my se dovnímáme, že ta opatření by měla být schválena. Plus samozřejmě jsou tam i u některých zahrnuty i ty negativní aktivity, to znamená například hájení, oslabení práva na informace na výborech, na plénu, předkládání pozněvacích návrhů, které oslabují přístup občanů k informacím a tak dále. Jak má s tímto hodnocením pracovat volič? K čemu ho má využít a jak ho má najít a tak? Já bych tady chtěl vlastně zmínit, že to, co my sledujeme, je prostě úzký výsek z oblasti Dobré zprávy, opatření na podporu odpovědného a otevřeného vládnutí. A my sledujeme tedy konkrétní zákony, konkrétní opatření, a z toho tedy z těch uh, dat, o kterých jsme se tady bavili, my tedy dáváme nějak, nějak, nějakou informaci o jednotlivých uh, poslancích a senátorech. Uh, je to výsek a určitě je to zajímavá informace pro voliče, nicméně podle mého názoru by to nemělo být uh, jako jediným zdrojem informací dat pro občany, pokud se rozhodují ve volbách. Měli by při, přihlédnout i k dalším uh, aktivitám a činnostem těch politiků. Přirozeně uh, to naše hodnocení se nezabývá o, uh, dalšími důležitými oblastmi pro pro, pro naši, které jsou důležité pro naši společnost, samozřejmě nepokrývá ani nějaké aféry, kauzy. To, že prostě nějaký politik může celkem relativně dobře dopadnout v našem hodnocení, neznamená, že je to nějaký jako reálný, reálně dobrý politik nebo prospě, prospěšný pro tuto zemi, protože třeba má na svědomí nějaké skandály a aféry. Metodologicky by prostě nebylo možné obsáhnout všechny oblasti. Já bych chtěl tady upozornit nebo zdo, znovu zdůraznit, že my opravdu sledujeme určitý výsek opatření, které považujeme za důležité z hlediska dobré zprávy, ale je potřeba pro voliče říci, že by si měl hledat i zdroje v dalších analýzách, v dalších datech. A všichni kdo nás teď poslouchají, tak si mohou hodnocení rekonstrukce státu najít na internetových stránkách rekonstrukce státu nebo jak k němu ještě se mohou dostat, a co tam najdou. Přesně tak, hodnocení politiku najdete na našich stránkách, najdete tam nejenom poslance, ale i senátory to bych chtěl tady zdůraznit, protože se trošku se zapomíná i na to, že jsme, máme na webu hodnocení senátorů. Mezi ve špičce Senátu jsou zástupci různých stran. tam Lukáš Wagner, za Piráty, Jitka Sajetlová z KDU ČSL, Miroslava Němcová z ODS. Uh. Na Facebooku jsem našel takový velmi břitký komentář k hodnocení politiku od rekonstrukce státu a ten je sformulovaný velmi příhodně pro nás v podobě otázek, tak já myslím, že bychom je mohli zkusit využít, zobecnit a tím ti dát prostor hodnocení vysvětlit. Tak začnu citovat. Skutečně cituji tedy ještě jednou: Jak to, že levicoví Piráti tak výrazně podporují protikorupční zákony? A protikorupční je tu v uvozovkách. Kdo ty návrhy zákonů formuloval, jak byly napsány a v jakém duchu mají měnit společnost? Tak těch otázek je tam více. To, proč údajně levicoví Piráti podporují více protikorupční zákony, tak to myslím, že není jako na mě, abych na to odpovídal, to je spíš pro nějaké jako analytiky, politology, aby to rozebírali. Co, Kdo ty návrhy zákonů formuloval, jak byly napsány a v jakém duchu mají měnit společnost? Tak my sledujeme cirka asi 13 nějakých jako oblastí opatření, je to uvedeno v té metodice, sledovali jsme celou řadu opatření, které buď iniciovali nebo navrhli Navrhla vláda, anebo, anebo poslanci. Ono často se stalo, že třeba vláda navrhla zákon, ale musel být dopracován, poslal do, poslala ho do sněmovny, ale musel být pak dopracován v poslanecké sněmovně. Například vláda sice předložila nominační zákon ve sněmovně, nicméně ten byl opravdu tak slabý, že teprve napříč politickým spektrem ve sněmovně za pomocí poslanců Mariana Jurečky z KDU ČSL, Pirátů Jakuba Michálka, Tomáše Martinka a předsedy sněmovny Vondráčka z ANO se podařilo najít takové řešení, které ten zákon vylepší. Eh, jak to, že tak zjevně pro korupční hnutí, jakým je ANO, si v hodnocení rekonstrukce státu vede tak dobře? Opět citace. Já bych to trošku relativizoval. Vemte si, že údajně protikorupční hnutí ano, má nejsilnější klub ve sněmovně je ve vládě, a ty výsledky jsou dost vlastně průměrné. Jedna věc je, když se podíváme na výkony těch jednotlivých poslanců, tak z hlediska podpory, ano, někteří jsou v zelených barvách, ale vzhledem k tomu, jakou a hnutí ano má pozici na politickém spektru, tak to jsou spíše výsledky dost, dosti průměrné. Pak bych ještě přidal ten kontext, že samotná vláda mm, sice měla v programovém prohlášení celou řadu protikručních zákonů, ale ve výsledku jich v tomto volebním období prosadila velice málo. Sice když to tak, je, když to dám do nějakých čísel, tak my sledujeme asi 14 opatření zákonů, z toho 6 bylo parlamentem schváleno, nicméně jenom pouze vládě lze přidíst k dobru jen minimum, možná dva, tři zákony a, a to ještě museli být dopracovány ve sněmovně, takže když to zasadíme do kontextu, tak vlastně výsledky hnutí ano jsou dost bídné. A já bych ještě vzal příklad pana předsedy Vondráčka, který v minulém hodnocení za minulé období byl na první pozici, nyní se pohybuje někde na 70. pozici. Na závěr, Lukáši, máme asi šest týdnů do a rekonstrukce státu vydává hodnocení politiků. Znamená to, že chce ve volbách podpořit nějakou konkrétní stranu nebo potopit nějakou jinou stranu? To rozhodně není naším cílem. My to, to hodnocení vlastně zveřejňujeme pravidelně, průběžně a chceme ukázat čistě informaci lidem, občanům o tom, jak vlastně zástupci ve sněmovně a v senátu podporují či nepodporují opatření, které považujeme za důležitý. Chceme taky vlastně tím hodnocením trošku ukázat i tu lepší stránku politiky, protože ve společnosti je spoustu negace, hodně lidí si myslí, že politika, politici jsou všichni na jedno, na jedno brdo, a, ale to, tohle hodnocení vlastně se snažíme akcentovat jako něco pozitivního, protože my, my se spíš soustředíme na ty pozitivní příklady toho, kdo mimořádně aktivně či aktivně podporuje ty protikorupční zákony. A proto chceme ukázat, že jsou prostě v tom v té sněmovně i v Senátu i světlé výjimky, které, které pomáhají prosazovat dobré věci, to je celé. Vedoucí lobbysta rekonstrukce státu Lukáš Kraus představil v dobré zprávě hodnocení politiku rekonstrukce státu. Díky za to a naslyšenou. Díky za pozvání na Končí dobrá zpráva, podcast rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu státu.cz.